Tak poprvé řečeno, já možná bych měl poděkovat jednomu redaktorovi z České televize, který mi vždycky v pátek zavolal, protože on, já ho nebudu jmenovat, nechci to prozradit, ale on píše nějakou knížku o tom, jak to bylo, dělal takový časozběr a možná díky tomu, že vždycky v pátek jsem se mu jako vyspovídal, co jsem ten den dělal, tak si potom s odstupem času přečtu, co se vlastně stalo. Ale... No ale tak dobrý, to jako tím jsme prošli, to máme snad za sebou, doufejme. Teďko jsem koukal, že je nějak blbý, že lidi nemají tu eroušku, že by bylo potřeba, aby měli hodně, když by to bylo potřeba. Tak tam jsou asi dva problémy. První je obecně, jako by si to lidi nainstalovali, pak je tam nějaká komplikace s iPhonem nebo s Applem, ale to se prostě má vždycky problém. No. Vyřešit autor, ale samozřejmě čím víc lidí bude mít eroušku, tím menší je tady pravděpodobnost, že zase budeme jako zavírat fotbalové stadiony nebo dělat nějaké plošné opatření. To znamená, ta chytrá karanténa nebo eroška umožní ty věci dělat lokálně a bez těch velkých problémů, který tady jsme zažívali. A my jsme se chovali dobře, já měl pocit. Ne, my jsme se chovali výborně z začátku. Jak si všichni šili roušky. Ale tak já nevím, jestli jste viděl ten facebookový status, hodně to lítalo po Facebooku, jak na začátku začíná všichni šijem roušky, jsme na to hrdí, je to super, hele, sousedka stříhá, tu je, ona nemá roušku a tak dále. Kdo nařídil roušky, primula tomu nerozumí, jsem proti rouškám, mimo je to svobodu. To byl vývoj nebo geneze toho, jak to probíhalo. No jo, to je pravda, no to tak je, no. Ale tak to z politiky znáte, ne? Jasně, mě to nepřekvapuje, ale tak... No ne, to je pravda, že všim jste si, že se to často vyskytuje tohle? Jo, tak máme náročnou práci. Časem. Náročnou práci. Jako máte tam pak případy jako Nečas, o tom ani nemluvím. Jo, my jsme tady ve vleku pak nějaký carevny, ale to je spousta profesí, já taky furt nejsem doma. No tak zatím vám to klape, ne? No to bych řekl. No ale nebyl jste doma nudný? To asi není na mě, abych na to No ne, odpěděl, tak to odhadněte. Tak, ne, tak jak jste bavil ženu, když jste přišel domů? Já při vší ústě tohle téma nechci dál rozvíjet. Ne, ale tak na tomhle nic není, jak jste bavil paní, když jste přišel domů třeba. Ahoj, a nějaký žertík nebo... Já už vám k tomu dál nic říkat nebudu, protože to pokládám za svoji soukromou věc. Tečka. A na tomhle nic není, ale... To jednou tak... Šišmarja. Se začínám divit, jak to s váma dlouho vydrželo. No vidíte. S váma je hned komplikace. A vy jste doma takový nemluvný jako? Tak možná. Jo, že jste na mě působil takový jako srdnatý. Jo, ale jsou některé věci, o kterých se bavit nechci. Dobře, tak když jste v restauraci s nějakou dámou, činí zabavit? To je pravda, že já jsem v restauraci posledních 3 měsíce nebyl. No ale my to... někdy v životě jste byl, ne? Jo, občas jo, ale, no. Ale tak to vždycky závisí na atmosféře a na tím, že no, to je jasné. Ale no. Poslední 3 měsíce nám takhle nosili to jídlo v těch plastikových... Ne, nemyslím teďko, myslím normálně, když se sejdete s nějakou dámou u večeře v restauraci, třeba večer, tak čím taky zabavíte, nebo co je takový váš zvyk, jak vedete tu konverzaci? Tak já nevím, to se blbě chlapovi vysvětluje, tak kdybyste jako by tady byla nějaká moderátorka, tak možná bychom si o tom mohli popovídat, ale jako, abych se tady s váma dělal o to, jak se bavím s ženským, to nevím. Že bych vám lez do zelí, jako jo. Ne, tak to vy ani nemůžete, protože jste šťastně ženatý. No, ale tak já můžu být šťastně ženatý, já můžu lítat v zelí, jako to. To můžete. Ne, ale tak jako tam na tom není žádný recept, který bych mohl ukrát, že jo, to je vždycky daný taky. Tak vy jste starší a zkušenější, tak já předpokládám, že už ode mě není co ukrást. No ne, ale já se ptám, jaký máte, jako když si sednete s dámou, třeba k večeři nebo něco, nemyslím jednání úřední a podobně, tam to nejde, ale tak jako, jak si to tak představujete, nebo o čem rád mluvíte třeba? Takže tomu, kdo to je? No nějaká dáma roztomilá, třeba její 30, je temperamentní, zajímá se taky o politiku, dejme tomu, že to je vedoucí průmyslového podniku. Tak. Kdysi byla rok v Boleslavi, vy jste z Boleslavi, že jo? Jsem z Boleslavi. No, čili to vám pomáhám už. Jo, takhle, že bychom se, bavili o tom, jak se daří Škodovce. Jo, vy byste začal tímhle, jo. Ježišmane. Když to je vedoucí průmyslového podniku, pravděpodobně bych chtěl... A vy byste hned, tak, vy jste z Boleslavi a Škodovka, taky z Boleslavi tohle, jako. Ne, tak to fakt závisí asi na tom daném případě. No ne, tak dobře, já nechci tady do toho rejpat, já se tak jako ptám... Rejpete zatně, ale... No nerejpu, já jsem to úplně opustil, to vaše soukromí. No a dobře... Já jdete do toho bokem zase.
Já vím, ale tak to se nesmím pohnout, jako, nebo... Vy jste často jednáte třeba se zahraniční političkou nějakou? Ano, čas od času. S kterou naposled? Naposledy jsem mluvil s paní komisařkou Johansson. Johansson. No a co třeba s Johansson? Tak jak to vypadá? Tak to já vám přesně povím, jak to vypadalo. Já jsem seděl u stolu, ona byla v televizi. Bavili jsme se to bylo online. Videokonferenci a bavili jsme se o migraci, ale to zase kvůli to bylo záživý. No. Ne, a kdybyste, tak a kde jste mluvil naposled s živou političkou? Jako myslíte zahraniční? Tak to asi byla slovenská ministryně vnitra. Slovenská. Než skončila. No. Ale to... Jako vy jste s ním mluvila, ona pak skončila to jako... Pač měli volby, že jo? A tak místo ministrně je tam ministr. Dobře, ale tak to vezmeme jinak. Vezmeme to tak jako stroze. Tak, když s ní sedíte, třeba mluvíte, tak zasměje ona se? Třeba za půl hodiny? Ale tak většinou, když se s někým bavím, tak mám tady pocit, že to není úplně nuda, tak jako smějeme se. No, že se smějeme my, to je to poslední, no. Hele, ale... A nebo a pak ještě alternativně, že se smějou nám, jako, jo, to je taky možný. Ale... Ano, to je šance vždycky. Ne, ale mě ale... to zajímá tak, když jste s nějakou dámou, jestli je to pro vás důležité, abyste ji pobavil. Tak samozřejmě, tak kdybychom se tam jako no. Na sebe koukali a... No ne, jestli nejste tenhle ten Škodovka právě a probírat jenom ty věcné věci, jaký jsou náklady, oni teď snížili tohle, mají nový model a takový to. Jako máte takový smysl taky pro to? Tak já aspoň mám pocit, že mám smysl pro humor. Jo. Aspoň zatím jsem jako nikdy neměl problém. Že no já tak jste na mě působil a teď vám to tady zadrhlo tak, nějak. Dobře, tak protože jste se napasoval zrovna do tématu, který mi není úplně příjemný, ale tak... Ne, tak to jsme hned opustili, já jsem se zeptal, co je v restauraci. Ne, jsme skončili s dámou v restauraci. Tak no, no a tak to je snad rozdíl, ne? O trochu. To je takový geometričtější tvar. Ne, ne, tak jste se někde poznali v práci, ne? A to se, jako, já jsem řekl, že se o tom bavit nechci. Nebudete, no, to je jasný, to nemá cenu. Čili, ale je to dobrý. Zázemí máte? Mám. A já takhle, když s váma to probírám, tak to máte doma taky, že máte takový blokace na různý témata? Já mám blokace krát na jedno, to je soukromý a já jsem se s váma schopný bavit o čemkoliv, ale jo. Pokud má půlka pořadu o tom... Půlka ne, to bude kratší. No, tak... Tam je takový zádrhel v té politice, a to je globální, celosvětový. Oni jak jsou zvolený, tak nejdřív je takový období, kdy jsou čerstvě zvolený, teď se to všechno dává dohromady, koalice a kdo s kým a jak to trvá někdy dlouho. A když se to jako uspořádá, tak od toho okamžiku začnou to pracovat. Hádat. Ne, začnou pracovat na tom, aby byli příště zase zvolený. No to je jasný. Ale to je úmor jako něčím. Oni vlastně nikdy nemají dost času na to dělat to, co by možná i chtěli nebo měli, protože už myslejí na to, aby byli zvoleni. No jasně, tak to je, vy vždycky tady jste inspirován tu Amerikou, tak mě vysvětlovali americký politici, že od té doby, ano, kdy on nastoupí do té funkce, tak dostane telefonní seznam a každý den telefonuje těm sponzorům, aby už měl prachy na ty další volby. Ano, ne, to vím, no to v Americe to je taky zřejmý, no. No tady to tak není, sponzoruje málo, tak netelefonujeme, ale... No tak ale tady jsou politické strany financované státem. To jsou. Což je komfort. Tady byste měli schánět sponzory, to by byl hukot, hele. To by bylo horší, to bychom nedělali nic jiného. No to ne, a ještě byste říkali, tak jsme vybrali 30 tisíc, čověče, takže to by byl docela problém. Jako, co s tím budeme teď dělat, jako, máme na dva billboardy, kam je dáme? Jeden do Boleslavy a druhý Hlavák. No, ne, ale tak myslím si, že to je problém té politiky globálně, že se pak už žije jenom tím, aby nás volili, no. Tak, ale je to tak všude. Tak no, hlavně z mýho pohledu ta politika je dneska v situaci, že to fakt přibíjí peníze a já sleduju americkou politiku a ty sumy, které se sypou do politických kampaní, jsou naprosto neuvěřitelné. Já vím, no. Dneska, ale bohužel se to dostává i do Evropy a když pak se podívá, klasicky já si myslím, že velmi jako dobrou instrukcí je film Brexit, kdy se ukazuje vlastně jak pár bohatých lidí, kteří chtěli prostě tu Británii dostat z Unie, taky dostali, protože si zaplatili kampaň. No, tak to tak je. No zaplatili kampaň, tak oni, že jo, ta Amerika je jiná zase než Anglie, ale v Americe dokonce zveřejňují žebříčky, kolik získal a kolik má a tak dále, ale tak Česko je malá země na tomhle, ta terbici tak nestojí. Máme regulaci, to znamená, my no, nemůžeme to... utratit víc, než je zákonem povolené. Takhle, musíme, ale musíme to nějak kamuflovat, ne? Já myslím, že ten úřad je jako velmi, my jsme teďka dostali pokutu od úřadu pro dohled nad politickými stranami, 40 tisíc, takže... 40, jo? No, jsou velmi výkonné. To je bagone. No, tak každá koruna dobrá v naší situaci, jako šetříme. Vždyť. Tak šetříme. Vy máte přece peníze, dostanete podle procent, ne? Jasně, podle mandátů. A mandátů. No.
No tak to za poslední dobu se to snížilo hodně. Jo. No, tak mývali jsme 70 poslanců, dneska máme 15. No já vím, ale tak... 14 vlastně, Foldy. Ne, taky potřebujete méně peněz na 14 lidí, že jo? Tak to je na fotbal v podstatě. To je rozdíl než na 70, ne? No, mají všichni asistenty a musí mít kancelář a já nevím, co. Tak to je trošku, to jsou jiný peníze, ale museli jsme samozřejmě šetřit, takže jsme vlastně propouštěli a omezovali fungování. No a co takový to, tenhle ten stranický ten, já to teď tak nemám o tom přehled, že ta strana vyhraje a teď tam musí umístit řadu těch svých členů, protože zase oni by říkali, to je nespravedlivý, já tady pracuju 4 roky ve straně, dělám kampaň a všecko a pak nedostanu ani nějaký job, že jo? Tak samozřejmě to souvisí s demokratickými politickými stranami, no. Jsou tady jiné hnutí. Ne, ale že tam někdy vznikají tyhle ty... Tak jasně, tak pokud máte klasickou politickou stranu, to tady bylo i za první republiky, prostě... Já vím, no. Třeba, no ale já myslím, má, to svoje, má to své výhody a nevýhody, že jo? Výhody toho hnutí je, že se o nikoho takhle jakoby starat nemusí, že to tam rozhodne jeden člověk a řekne, takhle to prostě bude, nebo vám seberu ochrannou známku a jdu pryč a udělám si jiný hnutí. My jsme tady přes 100 let jako sociální demokracie, takže prostě máme nějakou historii a máme větší členskou základu, než mají kolegové v některých adhokovných. No taky vám to prořídlo. Kolik máte? 20 tisíc nebo kolik? Máme pod 15. Pod 15, no tak čili furt to jde dolů. No jde to dolů, jde to dolů. Tak ono to taky, ta doba se změnila, ono dřív ta politika byla na dřív, politi- dřív každý byl v nějaký politický straně, no. Čet nějaký stranický list, jo. Tak to a jakou vy tam máte pozici, si myslíte? Myslíte jako v sociální demokracii? No. Tak zatím dobrou. No dobrou, jako tak. Takový... Zatím se nenašel nikdo, kdo by to chtěl dělat místo mě. No ne, tak budete tam mít někoho jako zpřízněnějšího, někoho vzdálenějšího. A tak ten tým dneska, co je, ať to je Jana Maláčová, ať je to Roman Onderka, Tomáš Petříček, další, tak fungujeme. Jo. Tam jako zásadní spory nejsou. No a bude tam nějaká pátá kolona, ne? Pátou kolonu jsme odeslali, to už jsou SPD nebo jinde. Jo. Jako já znovu říkám, už jsem to tady řekl jednou, tak to zopakuju. Spousta lidí odešla, protože mají pocit, že šli za lepším. Jo, že to tady nekvete. Já jim to přeju, ale teď sociální demokracie je podstatně jednotnější, než bývávala. No tak ono, když je málo lidí, tak se s nás dohodne. No, jako samozřejmě méně lidí a tak se menší píseček určitě. To víte, když tam je rodina náhle, táta, máma, dvě děti malý, máma musí učit, táta v životě s dětma nebyl tolik ano, času, tak no. Jako je vykulený, co doma má. Tak no. Jako, jo, tak... A když je to ještě třeba malej prostor, nedej bože? Tak. To musí jít nápor. Já jsem na to myslel i na ty lidi, co třeba, když jsou v malých bytech a je tam velká rodina, teď tam vlastně museli trávit ten čas, tak to musí jít ohromný psychický nápor, i když jsou v pohodě, ne? I když jsou v pohodě. Jako to máte, jak když jsou dva psi v jedné boudě, že jo? To prostě tak je, no. No a teďko, na tyhle ty paralelní vztahy, to byla úplná katastrofa, ne? No já nevím. I když zase to mohlo být vrcholně romantický, protože nikde nikdo nebyl. No a co je na tom romantické? No, že se mohli sejít a strhnout ty roušky. To jsem viděla v Průhonickém parku, to mě fascinovalo. Jo. V době nejvyšší hrůzy, tak jo. Se tam lidi líbali a to bylo fakt, jak když se koukáte na zahraniční film. Opravdu? No. Oni se tam takhle líbali? Líbali. A kolik jich tam bylo? Jenom dva. Já myslím, že to bylo... Mě teď napadlo, že to bylo nějaké místo, kam se sjížděli tyhle. Co jako tu karanténu chtějí absolvovat jinak. Dobře, já vám to řeknu, protože já tu fotku mám hrozně ráda. To jedu, já cestuju sama a to jedu do Nepálu. Ano. A oni mě, autobusem nějakým potom, a oni mě řekli, že svůj baťoch musím dát do toho pytle, protože ten pytel dají na střechu autobusu, aby to neukradli. Tak to mám takovou radost. Aha, jo, to je, a tam jsou vždycky haldy těch pytlů, že jo? To potom nevíte, který vám vyhodí, no. No tak ten, který vám dá, je váš, no. Aha, no a ještě jsme tam měli, počkejte, oni to dali pryč, jo. Ještě tam byla jedna, tak já si to možná najdu sám. Tam byla jedna, mě zaujal, tam byl ještě takový jeden mnich, tenhle mě zaujal. Tomu je kolik? To by neříkal. Ten vypadá na 120, ten. Ale... Ne, ten je, jako jsem neřekl, tak zase myslel, že je hliněnej ten. Ale pak mě zaujalo, že má brejle. Oni se oblíkají jenom do popela, no. Jenom do popela? Jenom do popela se oblíkají, jakože... Popel se šaf, popel se obrátíš, tak to je celý, to jsou nágové takový, jako to bylo v Nepálu a tam byla... No, ale má brejle. To má. To je takový moderní Je oblečený do brejlí, no. No ne, ale že to je takový progres, já vlastně mě překvapilo, že vůbec... Já myslím, když se podíváte na ty brýle, že skrz ně nevidí, jo, protože tam má ten prach, tam má ten taky, no. Jo, že si to bere jenom jako ozdobu. Nevím, no.
No to ne, ale tak je to zajímavý, protože to mě na tom zaujalo, že jinak je vidět, že se drží úplně základu, ale že má ty brejle, to mě zaujalo. No a tady vlastně to je Jitka Vodňanská na maskar. Terapie, restaurant, kafe a shop. To znamená, vaše terapie v restaurantu? Ne, já jsem tam jela poprvé a naposledy výstavu fotografií. Jo, výstavu, já myslím, že no. To. Ale vy, když děláte ty terapie, tak děláte jako tu normální terapii, když je někdo... Taky vy jste pracovala leta u pana profesora Skály, že jo? Takže tam vy jste vystudovaná, vyškolená. Ano. Čili vy umíte alkoholiky třeba, že jo? Umím. Máte tady někoho? V parlamentu by potřebovali. Já se ještě tak ozvu. Tam je pár lidí, který by potřebovalo. No, ale to je jedna věc. A druhá věc, děláte i tyhle ty... Normální lidi? Ne, myslím tohle tu meditaci budhou. S pacientama? No, jestli to děláte tady v Česku. Dělám. Jo, jako dělám. Kurzy nějaký? Nebo... Taky, jo. No. A kde to děláte? To bylo takový centrum u Mariánských lázní. Aha. A jezdím na střední Slovensko, tam je takový meditační centrum. Meditační centrum. No a s těma alkoholikama, je tam nějaký vývoj? Já jsem teď nedávno se dočet, že pan profesor Skála vlastně předběh dobu ve svý. Ano. Kdysi praxi, jakým způsobem postupoval. Ano. Že se to až po letech docenilo, takže to jste dostala vynikající průpravu. Já jsem měla úžasný učitele. Jeden z nich byl tady ten mnich a Skála. Tenhle brejlatej? No, ten brejlatej by byl zajímavý jako učitel. No. Jo. Ne, ale takže jste měla řadu učitelů, no, ale tak vy jste v tom taky úspěšná. Slyšel jsem na vás chválu. Jo. No. Kdybyste potřeboval, tak... Ne, já nepiju, ale myslel jsem... Ne, ale čím všechno možný už. Ne, ale já jsem kdysi absolvoval u pana profesora Mrázka, Horní Palata. No, jsem byl analýzo. 8 týdnů. Mm-hmm. Kvůli vojně. Jo, takhle, jo. No, pak zjistili, že bych tam oprávněně neměl chodit. Ale... No, ale bylo to úžasný, ta psychoterapie. Já můžu poprosit o pití? Jo, já vám hned dám. Děkuju. To víte, že jo. No, ale tak já myslím, že dneska přibývá lidí, kteří o to mají zájem, protože lidi jsou v čím dál horším psychickým stavu, ne? Jak to. Aspoň to čtu pořád. No, já ještě se tak rozhlížím, co se stalo po tom koronaviru, že jsem měla pocit, že ty lidi jako zákonitě musí jít trochu do sebe. No, že se tak jako sklidní, děkuju moc. Ale Hamáčku, vy jste si to tady nechal. Já si to odnesu. Tak to, no. Můžete si to vzít i domů, když to... Když zbyde, tak... No, že koukáte, co bude po tom koronaviru. No. Že si myslela, že to bude nějak, jako že ty lidi nějak budou jako víc produchovnělí, nebo jak bych to řekla, že budou víc u sebe. No, zatím se mi to nezdá. Já jsem byla hrozně šťastná, když byl koronavirus. Jako já miluju klid. Ale ona spousta lidí to prožila jako velmi zajímavý období, někdy i v pozitivním slova smyslu, právě ten klid. Klid byl úžasný. A k tomu klidu bylo důležitý, že ho dodržovali všichni. Ale byl klid jako jako světový klid byl. Úplnej, no. Světový klid, to mě to je pravda, unikátní stav, že jo? To mě úplně fascinovalo. No a teďko se fakt já jsem pátrač takový, já jsem zvědavý člověk, tak já jsem zvědavá, co se jako z toho vyvine, protože ke mně chodí noví lidi s novýma problémama, který se tam jako vyhrotili, páry jsou to, jo, jiná terapie. No. Případy, jo. Tak, no. No tak on je to velký nápor taky, tam, kde to bylo třeba nějaký načatý. Tak se to dokočilo. A já myslím, že ono tohle bylo možná těžší pro muže než pro ženy. Říkajte, o tom budu přemýšlet. Já vám nevím, čím si to myslíte? No, protože vlastně to bylo být doma. Jo. Žena, podle mě, pro ně je snažší být doma, než pro muže. Myslíte? No, myslím. No tak napadlo. No vás napadlo, asi vás to napadlo dobře, no. No ne, tak jakože domov, hnízdo, to vycházím z takový ty vývojový linie, žena udržuje ten oheň a tak dále, a chlap jde lovit, no najednou je po lovu, sedíme doma. A koukáme. A má se starat o oheň ještě taky, že? Koukáme. A do toho dojde dříví teda, jako. To máte pravdu. No, že jako je to možná ještě něčím z hlediska těch elementárních půdů těžší. Je tam, no... Já myslím, že ty muži byli překvapení, co všechno doma je. Jo, to taky. Jo? Co se tam všechno děje? Co se všechno musí, že tam teda ty děti prostě jsou non-stop, že prostě nemůže jako vyhodit někam. Ano, a co všechno vlastně se musí koordinovat, zařizovat. No. A teda ona přibyla řada nových starostí jiného typu, že jo? Ale
Ale jako fascinující ten, jako byl ten strach a ta rouška to furt dělá, že jo? Hmm. A tu roušku nesnáším. Absolutně nesnáším. Moje sousedka dneska plela sama na zahradě s rouškou. No, ale to je jiný případ. No. Že jo, ona rouška, jak nám vysvětlili, hlavně chrání ty druhý. A ona, tahle paní, to má, protože jí to dává pocit, že chrání sebe. Ale chrání ten záhon vlastně. A zeleninu teda, no. Květák. No. No. Ale jí to dělá dobře, že jako je zakrytá. No. No, no to tak je. Já jsem chodila dost často ráda bez roušky. Jo. Ale to jsme si říkali s jedním mým takovým kamarádem, s takovým průbojným taky, a jmenuje se Knížák, ano. Tak my jsme byli sousedi v paneláku, takže jsme kamarádi. A my jsme se shodli s tím, že když chodíme, jako když se to malinko povolilo, tak jsme chodili bez roušky, že člověk musí být trochu s odpuštěním nasranej, aby to vydržel ty pohledy těch lidí. Může, jo, se, že může se tady takhle mluvit? Může. Jo, jo. Tak. To je jedinej pořad, se takhle může mluvit. No a ta, jako, že musíte jít a prostě jako chodit, jo, tak no, já nemám roušku. No. Ale já jsem zase jí nosil, tak mě dělalo dobře jí mít, jako že jsem operoval teďko. Jo. Já jsem si jí dával na krk, že jsem teď dokončil náročnou, že jsem jako chirurg. Ano, ano. Neměl jsem jí třeba na hubě, ale takhle jako, že jsme dokončili operaci a dělal jsem, ať mě někdo neunavuje dalšíma blbostma, že se vracím ze sálu na sál. Jo, jo, jo. No. Ale je pravda, že to byl nezvyk, na druhou stranu pak mě to celkem problém nedělalo a dokonce pro mě bylo důležité to, že byly pak už běžně dostání tyhle ty. Všiml jsem si, že vznikly módní trendy, najednou se chlapi hráli na piráty, to mě rozesmávalo. Já jsem včera šla po dlouhý době po národní třídě a tam byly oděvy a před oděvama byly vystavené roušky, které byly vyšitý brilliantama. Ano, no. A jako všim možným, tak jako vypadá to jak jedna podprsenka, ano, že jo? No, jako vlastně. A různý ornamenty na tom byly a chlapi měli takový černý a dělali, že jsou jako piráti. No, je to zajímavý, to je hrozný. No tak hned se tam objevily módní trendy a tak dále, ale na druhou stranu, tak ono to bylo nezbytné a myslím, vy byste to nám to potvrdil, ne? Že se nakonec prokázalo, že to efekt má. Samozřejmě, pokud bychom nezavedli ty roušky, tak to bylo podstatně horší. Já tak poslouchám, jak tady jsme vám způsobili utrpení, ale to mě mrzí. No teď jo, my jsme to snášeli. Zachránilo to spoustu životů a zase máte kliku, že vás nechytili, tak to bylo za 10 tisíc. No to když jsem mě viděla, tak jsem si to nandala. Jo, jasně. Ale včera mi zjistili, že jsem... Já bych řekl, že jsem se teď dusil tou rouškou a řekl bych, a kolik chcete? My zdrhali jak zajíci, hele. Mám teplotu, co potřebujete? No jo, to tak bylo to, lidi, když někdo odkašlal, tak se otočil celý obchod. Umlaďte ho! Tak strach o život, že jo? To byl přeci takový vtip, jak byly ty vtipy, ty byly úžasný, že se stojí lidi na zastávce autobusu. No to jsem viděl. A nějaká paní Kechně a oni jich nezastřelí. Tak jí tam ukopo. No. Ale víte co, ty vtipy byly nejdřív výborný. A když jsem už 10. den dostával pořád další kvanta těch vtipů, tak já už s koronáčem nechtěl mít nic společného. Já už jsem si od toho chtěl odpočnout, ale tenhle pamatuju na té zastávce, ten byl výborný. Výborný, to byl na začátku, no. A takový, to byl český asi, takový kruťák. No a to víte, z jaký já jsem rodiny, teda já přímo ne, ale moje první žena, že její otec byl Josef Pér a ten dělal Miminko, to byl známý tady loutkoherec. Takový, no, nevím, no, ale... Máme to jeho vnuk. Aha. Nazdar. A tamhle druhý vnuk. No. Taky nazdar, rodina šel. No takhle dělal taky. Ne, on to dělal trošku jinak, ale on ve své době byl ohromně známý, měl s tím velký úspěch. Tak a já jsem párkrát ho doprovázal, že jsem ho vozil autem a vždycky jsem na to s úžasem koukal. Tak to je úžasný, ale já vám zase něco řeknu, co možná. Vy nevíte? Vím, že jste dělal někde s bráchou, že? No ježišmarja. Já jsem teda vlastně nedělal nikdy s ním, ale podávali jsme si kliku u dveří. Jo. No neuvěřitelný, no, v 90. letech. No to je možný. Hmm. No tak vidíte. A tak, Blackwitz. Tak. Blackwitz, no. No jasný, no. Samozřejmě, známý. No. Crazy Horse. Ano. Novou dobu. No. Všechno vím. Jste našprtanej, dobře, no. No, tak to vlastně za to je historie. Za to vám dám i napít, možná. Je, děkuju, tak to... Ale chci... vy děláte víc čísel, že jo? No mám, samozřejmě, mám představení, který trvá třeba i 60 minut.
Jo, ale většinou je to 45 minut, to je to představení, kterým já jezdím buď po divadlech, anebo firemní akce, anebo zkrátka. No dobře, 45 minut, ale když jste na těch lodích, tak to děláte v angličtině? No samozřejmě, tak to musím dělat v tom jazyku, který je publikum, že jo? Který je publikum, no. No, mohl byste to zkusit česky, co to hodí schválně. Ale nešlo by to 45 minut, tak 4 minuty možná. No jo, tak. A vy jste si to sám natrénoval jako samouk, nebo jste to studoval nějak, nebo zkoumal? No, jako samouk. Já jsem vlastně začínal dřív, když jsem byl, tak jsem pracoval jako kouzelník na těch lodích. Aha. A jelikož, když přijete na loď, tak většinou tam trávíte třeba 7 dní. No. A každý večer je v tom divadle nějaký představení. Ano. A vždycky tam je třeba zpěvák, vždycky je tam nějaká production a pak je tam vždycky nějaký komik. Ano. A já jsem teda měl to štěstí, že jsem pracoval s Břichomovcema. Jo, takže jste to viděl. A já už jsem to viděl a tak jsem si říkal, že když mi jednou naroste břicho, že by bylo dobrý s tím třeba taky začít, takže jo. Já jsem se s tím jakoby pohrával trošku před zrcadlem někde v roce 2000 něco, 2003. Ale ono je to trochu těžký, že jo? No, ono hlavně, je to takový divný, že si vezmete nějakou loutku a teď se díváte do zrcadla a teď zkoušíte za ní mluvit a vytvářet tam nějaký dialog a teď ještě, aby to bylo vtipný a takový. Ten začátek je strašně takový, že tomu nemůžete věřit. No, ale vlastně nechápete, jak někdo může přijmout nějaké představení, že někdo někde... Ne, ale ono to má svou sílu. Jo, tak. A když to má určitý odstup, který je nezbytný, člověk nesmí být tak blízko, že mám je pódium, ano, to, správně. Tak začne fungovat ta magie. Přesně tak, přesně a tohle tak. To, co máte třeba, no, tady to Matýska jste říkal, to musím utkánovat. No, ale a co to tam máte ještě? To je telefon jenom. Jako na co? No na co? Aby ho netlačil Katce, ne? Co aby ho netlačil? Katce! Katce? Ale vidíš to, ty Břichomovče, tak to řekni ty. V kapse, aby mě netlačil. Jo, aby ho netlačil v kapse. Jo, tak, jo, to je váš telefon jako. Jo, ano. A... Mně někoho připomíná, nevím koho. No, teď se to ještě zhoršilo. Někoho mě připomíná. A když to... Když to děláte třeba na té lodi, no. Tak to děláte v angličtině. Oh, yes. No tak schválně nám dejte kousek anglicky. So what do you want to know? Listen, tell me, no, you want to ask him why he always get a nice, good looking girl. Jo, že se mám zeptat pane Krause, jak to dělá, že má vždycky pěkný ženy. Jo. No, tak se tak dívám takhle zblízka. Já jsem mu chtěl říct... Mám tu samou otázku. Já jsem mu chtěl říct, to ty bys nepochopil. Ne, a ještě to můžete dělat v jiný řeči? No, tak víte co? Angličtina je univerzální, že jo? Tak třeba něco čínsky dáme? No. Ni hao. Ni hao. Ha da hao. Wo han gang qin jian dao. No, ale čínsky umíte jenom, co máte jako na cvičení. No, čínsky neumím tak. Čínsky jsem se naučil foneticky, jako jo. Takže, no, samozřejmě. Jako, že byste třeba řekl větu, kterou chcete, to ne. To nedám, to opravdu nedám. Ale já jsem tam strávil hodně času, byl jsem tam několik let na té lodi, jo. Takže jsem se naučil jakéž, tak nějak. A oni vždycky potom představní se na mnou přijdou a chtějí se mluvit čínsky. Kolik jste tak strávil času na těch lodích dohromady? No, hejte se, já si myslím, je mi 52 let, nějakých 18 let. Takhle první moje loď byla v roce 98. 98. Jo, to si tam na to, jo. Tam je taky blbý na té lodi, pak když zjistí, že to někdo má, tak ona čeká někde v přístavu půl roku, že jo? No, ještě jsem se teda s tím nesetkal, ale ono i dřív, když se podíváte, tak vlastně většinou vždycky, když je nějaká nová loď, jako úplně vyjde z fabriky, tak vždycky se tam něco do roka nebo do dvou let objeví, něco a odstaví tu loď, týden 14 dní vydezinfikujou a zase může... Jo, jo, to se stává často. Se vygoolujete, tak to uvidíte. Ne, ale tak oni ty lodě, to jsou kolosy dneska, no, že jo? Neskutečný, to je neuvěřitelný. Já když jsem vlastně dostal poprvé smlouvu 98 na loď, tak jsem říkal loď, no. Tam jako nějaká zábava, entertainment, a tak jsem říkal, no tak to zkusíme, a já jsem se nestačil divit, no. No,